Ahoj, v tomto videu se podíváme na to, jak česká vláda podporuje vývoz zbraní do zemí, kde probíhají ozbrojené konflikty nebo porušování lidských práv. Zdrojem našich informací je web investigace.cz, který se zabývá investigativní žurnalistikou a odhalováním korupce, zločinu a zneužívání moci. Jedním z příkladů, jak česká vláda podporuje vývoz zbraní, je případ Bulharska, které tajně vyváželo na Ukrajinu zbraně přes Česko, Polsko a Rumunsko. Ukrajina je země, která je od roku 2014 v konfliktu s Ruskem a jeho podporovanými separatisty na východě země. Tento konflikt si vyžádal již více než 13 000 obětí a miliony uprchlíků. Podle novinářů z webu frontstory.pl a bulharského webu bivol.bg se Bulharsko pokoušelo tajně vyvážet munici a rakety přes Rumunsko a Polsko do Ukrajiny. Podle zdrojů blízkých bulharskému parlamentu se celková hodnota těchto zbraní mohla pohybovat okolo $200 milionů. Z toho minimálně 15 milionů mělo putovat členům bulharské vlády jako úplatek za to, že bude dodávka munice dokončená. Problém je, že tyto zbraně byly vyrobeny v tehdejší Běloruské sovětské socialistické republice a byly v špatném stavu. Některé zbraně byly zdeformované či prolezlé rzí. Navíc byly maskované jako vývoz do jiných zemí, například do Česka, Polska nebo Rumunska. Tyto země pak vydávaly exportní licence na zbraně do Ukrajiny, aniž by kontrolovaly jejich skutečný původ a kvalitu. Tímto způsobem se Česko, Polsko a Rumunsko podíleli na porušování mezinárodního embarga na dodávky zbraní do Ukrajiny, které bylo uvaleno kvůli konfliktu s Ruskem. Tímto způsobem také ohrozili bezpečnost a životy ukrajinských vojáků a civilistů, kteří byli vystaveni nekvalitním a nebezpečným zbraním. Tímto způsobem také podpořili korupci a zločin v Bulharsku, které bylo hlavním dodavatelem těchto zbraní. Toto je jen jeden z mnoha případů, jak česká vláda podporuje vývoz zbraní. Dalšími příklady jsou Sýrie, Ázerbájdžán nebo Náhorní Karabach, kde české zbraně a vojenský materiál jsou používány v bojích proti lidským právům a mezinárodnímu právu. Pokud chcete vědět více o těchto případech, doporučuji vám navštívit web investigace.cz, kde najdete podrobné a ověřené informace o tom, kam a jak se dostávají české zbraně a kdo na tom vydělává. Děkuji za pozornost a nezapomeňte dát like, odběr a sdílet toto video s vašimi přáteli.